materiálu číslo 15, prodej bytové jednotky číslo 735/112, platný zásad prodeje bytů. Prosím opět kolegu Barisa. Děkuji za slovo. Jedná se o bytovou jednotku, kde žádal o kupitu, byly naplněny zásady z roku 2015 a rada městské části vydala souhlas 7. února 2017. Záměr prodeje byl vyvěšen, nikdo k němu nezasl žádné připomínky ani námitky. Kupní cena je 1 846 620 Kč. K žádosti jmenovaného se vyjádřila bytová komise rady městské části. Jsou kladně, a to bylo 26. září 2016. Doporučujem schválit předložený návrh usnesení ve znění, tak jak je předkládán. Děkuji. Děkuji. Otevírám diskuzi k tomuto materiálu. Nikdo se nehlásí, takže předávám opět slovo návrhovému výboru. Pane předsedající, můžete nechat hlasovat o tomto návrhu usnesení předloženém znění, nemáme žádné pozměňovací návrhy. Děkuji. Prosím, připravte hlasování. Hlasování číslo 68. Pro 20, proti 0, zdrželo se 3, 14 nehlasovalo. Usnesení nebylo schváleno.